Dobrý den, ahoj. O víkendu jsem tady měl kurzistu, který mě jako první z vás ukecal, abych mu řekl a ukázal takové základní věci, které zajímají běžného domácího kutila. Takže jsme prošli různé konstrukční spoje, ukázal jsem mu tadyhle svrtávací přípravek, kdyby si chtěl vyrobit třeba do koupelny skříňku nebo něco takového. Něco jsme si povídali o kování, o pantech, o výsuvech, slepili jsme spárovku, přičemž jsme teda prošli základní truhlářský stroje, odzkoušeli, řekli si, co, jak, na kterým se dělá. No, tu spárovku jsme pak využili a vyrobili jsme takovýhle rámový dvířka. A já docela jsem byl s tím dnem spokojený. Už delší dobu jsem měl v hlavě, že udělám oficiálně takovýhle nějaký kurz, takže teď jsem se rozhodl, že udělám. Přidám k tomu ještě něco třeba k broušení nástrojů nebo k povrchovým úpravám. A bude se to jmenovat něco jako za den truhlářem, nebo tak nějak, s nadsázkou samozřejmě myšleno. Ten kurz určitě už teda neproběhne letos, protože práce je moc a takováhle aktivita navíc už by mě moc zdrželo, takže někde po novém roce. Ale co bych chtěl v dohledné době udělat, takže bych vypsal náplň a třeba i termín tady toho kurzu na svoje stránky, abyste se mohli případně přihlásit nebo koupit poukázku k Vánocům někomu známému, koho by to mohlo zajímat. Takže sledujte stránky, Facebooky, Instagramy, YouTube a všechno tady to. Já o tom budu průběžně informovat, když to dám na stránky, tak na to upozorním. Já tady musím ještě teďka poklidit, protože to jsem ještě od víkendu nestihl. Minulý víkend jsem tady měl kurz soustružení, po kterém jsem taky ještě neuklidil a příští víkend mě zase přijdou kurzisti na soustruh, takže musím to tady nějako spacifikovat. Já jdu na to, mějte se, naschledanou a čus.